V tomto návodu si ukážeme použití funkce push-pull a split-solid-surface. Pro použití v tomto návodu otevřeme soubor, ve kterém je připravená geometrie pro vyzkoušení těchto funkcí. Je to soubor Design Demo Right Front Projection. Otevřeme tento soubor a vidíme, že vlastně tady je model, který už je částečně vytvořený, a geometrie, která slouží k vytvoření tohoto modelu. Jednotlivé geometrie jsou umístěny v různých hladinách, stejně tak výsledný model, který se vytváří z těchto geometrií. Půjdeme do správce hladin a ve správci hladin si necháme zapnuté jenom hladiny, které budeme potřebovat. Je to hladina 10. Hladinu 9 můžeme vypnout, hladinu 8 necháme zapnutou, hladinu 7 taky. Hladinu 10 nastavíme jako hlavní a hladinu 20 vypneme. Potvrdíme OK. Nyní vytvoříme základní tvar modelu, ze kterého budeme následně upravovat výsledný model. První operace bude vysunutí vlastně této zelené kontury do o 40 mm vzhůru nebo ve směru osy Z. Pro tuto funkci použijeme, pro toto vytvoření tohoto modelu použijeme funkci extrude nebo vytažení. Vybereme řetězec. Mastercam automaticky bere uzavřený řetězec a tím ohraničí plochu, která se bude vytahovat. Potvrdíme tlačítkem OK a spustí se nám vlastně průvodce pro vytváření modelu vytažení. Máme zde různé možnosti, které můžeme použít. V tomhle okamžiku, jelikož nemáme žádný model hotový, jediná možnost je vlastně vytvořit nové těleso. Výšku vysunutí můžeme zadat několika způsoby. Jedna možnost je vlastně uchopit šipku, která určuje směr vysunutí, kliknout na ní a pohybem myši měníme hodnotu, o kolik se daná křivka vysune. Když je kurzor myši umístěn mimo pravítko, které se zobrazuje vedle šipky, je zadávání hodnoty na 10 000. Pokud kurzor myši přemístíme na pravítko, tak se hodnoty pohybují po celých číslech. Když si kolečkem myši přiblížíme obraz, zjemní se i vlastně i měřítko pravítka a jakoby zadávání hodnoty je potom jemnější, když je to například po milimetrech. Stejně vlastně můžeme zadat hodnotu jednoduše zadáním konkrétní hodnoty na klávesnici. V tomto případě to bude 40 mm. Zadáme 40, potvrdíme Enter a ještě jednou zmáčkneme Enter pro potvrzení vytažení tělesa. Zmáčkneme tlačítko OK pro ukončení funkce vytažení. Tím máme vytvořené základní těleso, ze kterého budeme následně upravovat požadovaný tvar. První úprava, kterou uděláme, je vlastně, že tuto boční stěnu rozdělíme pomocí křivky, která je zobrazena červeně, na tři části. Dělá se to pomocí funkce Split Solid Surface, Split Solid Face. Takže vybereme tuto funkci. Nejdříve máme vlastně vybrat buď plochu nebo geometrii. Pořadí, v jakém se to vybere, není podstatné. Takže napřed můžeme vybrat plochu. Jakmile máme model, který má určitou historii, Mastercam se dotázal, že při vlastně změně toho modelu, jestli chceme historii ponechat, anebo historii odstranit. V tomto případě dáme odstranit historii. Tím jsme vybrali plochu a nyní vybereme křivku, která vlastně pomocí které budeme rozdělovat plochu. Pokud klikneme na jednu část té křivky, Mastercam automaticky nevybere z
celou křivku tak, jak na sebe navazuje, ale museli bychom oklikat jednu část po druhé a tím vybrat celou křivku. Proto je jednodušší vlastně se stisknutou klávesou Shift na klávesnici kliknout na křivku nebo na jednu část křivky. Mastercam automaticky napojí navazující části. Tím je vybraná vlastně hranice, která rozdělí tu boční plochu na tři části. Potvrdíme opět OK a ukončíme tak funkci rozdělení plochy. Teď vidíme, že vlastně ta boční plocha už je rozdělena na tři části. Střední část a dvě krajní. Nyní použijeme funkci Push Pull, pomocí které vlastně upravíme tento vytvořený model na požadovaný tvar. Opět v menu model Prep vybereme funkci Push Pull a klikneme na plochu, kterou vlastně chceme jakoby upravit, posunout. Bude to tato vlastně vytvořená plocha z celého boční stěny a tato plocha. První vybereme vrchní, opět se to zobrazila šipka, pomocí které můžeme, kterou zase kliknutím uchopíme a můžeme posouvat, jak daleko se má ta plocha posunout. Buď ji zadáme opět číslem, nebo pomocí pravítka můžeme nastavit určitou hodnotu, anebo pomocí uchopovacích režimů autokurzoru, který musíme napřed aktivovat, můžeme přichytit vysunutí k určitým bodům již vzniklého tělesa. Tady je to například roh tělesa, který vlastně určuje, kam až chceme danou plochu vysunout. Takže klikneme na tento roh a tím se vysune daná plocha přes celé těleso. Potvrdíme OK. Tím nám vzniklo vlastně upravené těleso vysunutím jedné plochy přes celé těleso. Podobným způsobem upravíme těleso i další vzniklou plochou, opět funkcí Push Pull. Vybereme plochu, klikneme na šipku, táhneme přes celé těleso až vlastně do bodu, kde se přichytne autokurzor k rohu a klikneme pro umístění koncové polohy pro vysunutí. Potvrdíme OK. Dalším krokem úpravy modelu bude přenesení zelené kontury na přední plochu modelu a posunutí těchto ploch. Takže první operace, kterou uděláme, bude Split Solid Face pomocí zelené kontury na přední plochu modelu. Vybereme funkci Split Solid Face, při stisknuté klávese Shift vybereme zelenou konturu, to se ohraničí celá, vybereme tuto přední plochu, kterou chceme rozdělit a následně upravovat. Potvrdíme OK. Vidíme, že přední plocha je rozdělená zase na tři části. Nyní vlastně tuto prostřední plochu posuneme na úroveň další odskočené plochy, tak aby se upravil model tak, jak potřebujeme. Takže vybereme funkci Push Pull. Pro úpravu vybereme tuto plochu, uchopíme za šipku a posouváme do vzdálenosti, kterou potřebujeme. Máme zapnutou funkci autokurzoru, takže můžeme využít klíčové body, rohy modelu a přichytit k ním kurzor tak, aby se plocha posunula přesně na tu hodnotu, kterou potřebujeme. Takže klikneme do tohoto bodu, potvrdíme OK, model je upravený. Nyní vlastně stejným způsobem přeneseme zelenou křivku na tuto vzniklou plochu a opět ji rozdělíme na tři části. Takže opět vybereme funkci Split Solid Face. Se stisknutou klávesou Shift vybereme křivku a vybereme plochu, kterou chceme rozdělit. Potvrdíme OK a plocha je opět rozdělená na tři části. Nyní vlastně tuto plochu posuneme až sem k této ploše, tak aby se upravil model do výsledného tvaru. Opět vybereme funkci Push Pull, vybereme střední plochu, uchopíme za šipku a
táhneme až k této ploše, zase si vybereme nějaký bod, který je na ploše, se zapnutou funkcí autokurzoru klikneme do bodu a sem se umístí, vlastně sem se posune plocha, kterou chceme upravovat. Nyní máme hotový částečný model, který chceme vytvořit. Další úprava, kterou provedeme, bude vytvoření další části modelu. Ve správci hladin si vypneme hladiny, které už nebudeme potřebovat. Jsou to hladiny, které vlastně jsme použili v předchozí operaci pro úpravu modelu a vytvoření základního tvaru modelu. To znamená, je to hladina 8 a hladina 7. A stejně tak už nebudeme potřebovat hladinu 10. Takže si znovu zapneme hladinu 20 jako hlavní a hladinu 10 můžeme vypnout. Pro další úpravy modelu si zapneme hladinu 6, ve který se zapneme hladinu 5, ve které se nachází křivka, kterou budeme používat pro další úpravy modelu. Potvrdíme OK, zavřeme správce hladinu. Nyní vlastně máme zobrazený částečně vytvořený model a konturu, kterou použijeme pro další úpravy modelu. V menu Solid vybereme funkci Extrude pro vytažení dílu. Křivka, kterou budeme používat pro vytažení, je modrá se dříve zapnuté hladiny. Takže vybereme křivku, tentokrát nemusíme vybírat se Shiftem a stokem automaticky napojí navazující části křivky. Potvrdíme OK a zavřeme funkci řetězení. A nyní nám Mastercam vlastně nabízí možnosti, jak chceme daný díl vysunout. Opět, když uchopíme za šipku, můžeme posouvat šipku pomocí pravítka určitou hodnotu do plusu nebo do mínusu. Zobrazuje se náhled tak, jak se mění model. My chceme vlastně vysunout tuto část o 40 mm do mínusu. Takže zadáme mínus 40, zmáčkneme Enter a ještě jednou Enter potvrdíme zadání. Potvrdíme OK a ukončíme funkci vysunutí. Nyní máme vytvořená dvě tělesa, ze kterých následně uděláme požadovaný model. Další operace je vlastně logický průnik těchto dvou těles. V menu Solids je funkce Boolean, pomocí které vytvoříme výsledné těleso. Vybereme vlastně tělesa, které chceme vzájemně sloučit, rozdělit nebo vytvořit průnik. První těleso je vlastně to, které jsme vytvořili v první operaci a druhé těleso je těleso z předchozí operace. Potvrdíme OK. Nyní máme tři možnosti, které můžeme při logické operaci těchto dvou těles použít. Buď je to add, to znamená přidat, to znamená ze dvou těles se vytvoří jedno souvislé těleso. Druhá možnost je odebrat. U funkce odebrat se nám zde zobrazilo varování, že tato funkce odebrání je chybová, to znamená nejde použít. A třetí možnost je common neboli průnik, který vlastně zobrazí části, které vzniknou průnikem daných dvou těles. To je přesně to, co my potřebujeme. Takže necháme zaškrtnutou funkci common neboli průnik a získáme výsledné těleso. Nyní budeme pokračovat v dalších úpravách našeho modelu. Další operace, kterou děláme, bude vyříznutí děr do modelu, které vlastně jsou dané červenými křivkami. Takže v menu Solid vybereme Extrude, vybereme křivku, kterou chceme použít pro vyříznutí, potvrdíme OK. A nyní vlastně máme funkci vytažení, kde si můžeme vybrat, jestli chceme
Nově vzniklé těleso přidat nebo odebrat od předcházejícího tělesa. My chceme vyříznout v těchto místech díru o průměru danou červenou křivkou, takže zaškrtneme funkci cut body, jakoby vyříznout, a zadáme směrem dolů a zapneme funkci through all, to znamená přes vše. Tím se vytvoří otvor vyříznutý podle červené křivky, kterou jsme vybrali. Potvrdíme OK. Stejným způsobem vyřízneme dvě drážky a tři kruhové otvory do tělesa. Opět vybereme vytažení extrude. Vybereme všechny části křivek, které chceme použít pro vyříznutí. Potvrdíme OK. Zapneme funkci Cut Body. Vyříznutí. A zapneme volbu přes vše. Tím se vyříznou otvory přes celé těleso. Potvrdíme OK. Máme hotové tělo. Vyříznutí. Tělesa. Nyní si zapneme opět správce hladin. Vypneme hladinu číslo 5, ve které jsme měli křivky, které jsme používali v této operaci. A zapneme si hladinu číslo 6, ve které jsou další křivky, které použijeme pro další úpravu modelu. Další úprava spočívá v tom, že pomocí červené křivky vyřízneme do stávajícího modelu otvor. Takže opět pomocí funkce Extrude vybereme červenou křivku, potvrdíme OK, zapneme Cut Body, Through All a tím se vyřízne vlastně tvar červené křivky přes celé těleso. Potvrdíme OK, model je upravený. Další úpravy modelu, které budeme provádět, budou opět pomocí rozdělení plochy a otevření plochy funkcí push-pull. Takže nejdříve rozdělíme tuto plochu na tři části. Pomocí funkce Split Solid Face vybereme tuto plochu. Opět se nás masterkem dotazuje, zda chceme odebrat historii. Potvrdíme, že chceme odebrat historii. A nyní potřebujeme vybrat tuto červenou část kružnice pro rozdělení žluté vybrané plochy. Abychom to mohli udělat, musíme nejdřív MasterCamu vypnout funkci výběr ploch. Takže nyní vybíráme pouze křivky nebo hrany modelu. Nyní můžeme kliknout na tuto červenou křivku nebo půlku kružnice, potvrdíme OK. A plocha je rozdělená na tři části. Nyní pomocí funkce Push-Pull upravíme model. Opět si musíme zapnout funkci pro výběr ploch. Takže tuto plochu chceme posunout na úroveň této plochy, to znamená, vybereme si nějaký bod, který je na této ploše. Pomocí autokurzoru přichytíme posunutí, potvrdíme OK. Stejným způsobem upravíme protější plochu. Pomocí šipky a autokurzoru přesvítíme k bodu na ploše a potvrdíme OK. Tím jsme upravili model tak, jak potřebujeme. Další úprava plochy bude pomocí této modré křivky, kterou opět přeneseme na model. Rozdělíme tak plochy a tyto plochy posuneme na jinou úroveň. Takže první, co vybereme, funkci Split Solid Face. Budeme rozdělovat tuto plochu pomocí této křivky. Opět se zmáčknutou klávesou Shift vybereme celou uzavřenou křivku. Potvrdíme OK. Stejně tak upravíme tuto plochu pomocí stejné křivky. Opět s klávesou Shift vybereme křivku a potvrdíme. Tu máme rozdělené plochy na dvě části. A nyní pomocí funkce Push-Pull
přesuneme tuto plochu dolů na úroveň vlastně této plochy. Chytneme se pomocí autokurzoru opět nějakého bodu na požadované ploše. Tuto plochu posuneme stejným způsobem na stejnou úroveň. Potvrdím OK. Jelikož modrá křivka přesahuje částečně plochy, které jsme opravili předtím, musíme ještě použít obě funkce na úpravu této plochy. To znamená opět pomocí funkce Split Solid Face. Vybereme s shiftem křivku a rozdělíme ji tuto plochu. Potvrdíme OK. A stejně jako v předchozím kroku pomocí funkce Push Pull tuto plochu přemístíme na stejnou úroveň jako předchozí plochy. Tady máme model opravený tak, jak potřebujeme. Nyní uděláme další úpravy modelu. Na další úpravy použijeme tuto modrou křivku, kterou přeneseme na tuto plochu a následně ji upravíme. Takže opět pomocí funkce Split Solid Face bereme tuto plochu a tuto křivku, tím se rozdělí plocha na dvě části. Zase funkce Push Pull a budeme chtít tuto plochu posunout o 3 mm dolů proti směru 800, to znamená zadáme hodnotu minus 3. Máčkneme Enter a ještě jednou Enter, potvrdíme zadání hodnoty. Potvrdíme OK, ukončíme funkci Push Pull. Stejným způsobem tuto plochu vytáhneme o 2,5 mm nahoru ve směru osy Z. Takže opět vybereme funkci Push Pull, volíme tuto plochu, uchopíme za šipku a zadáme hodnotu 2,5 mm. Potvrdíme dvakrát zmáčknutím kláves Enter a pomocí tlačítka OK. Máme model upravený tak, jak potřebujeme. Dalším krokem bude zaoblení dvou hran daným rádiusem 5 mm. V menu Solid vybereme Fillet, Constant Radius Fillet. Zaoblení se stejnou hodnotou poloměru. Vybereme tyto dvě hrany. Potvrdíme OK. Zadáme hodnotu poloměru 5 mm. Potvrdíme OK. Hrany jsou zaoblené. V dalším kroku budeme upravovat spodní část našeho modelu. Opět si zapneme správce hladin, vypneme geometrii, kterou už nepotřebujeme, to znamená hladinu 6 můžeme vypnout, a zapneme hladinu 9, ve které je geometrie pro úpravu modelu ze spodní strany. Zavřeme správce hladin, opět pomocí funkce Split Solid Face rozdělíme pomocí červených křivek spodní plochu tělesa. Vybereme funkci Split Solid Face, vybereme plochu, potvrdíme odebrání historie modelu a nyní vybereme vlastně křivku, kterou chceme rozdělit tuto plochu. Vypneme funkci výběr ploch, aby jsme mohli vybrat křivku a se stisnutou klávesou Shift vybereme první křivku. Potvrdíme OK, ale necháme příkaz rozdělení plochy spuštěný. Potvrdíme zeleným tlačítkem OK. Tím je vlastně plocha rozdělená na dvě části. V dalším kroku vybereme další křivku, kterou použijeme pro rozdělení plochy. Opět se stisnutou klávesou Shift vybereme další plochu, zapneme si výběr ploch a vybereme požadovanou plochu, kterou chceme rozdělit. Opět potvrdíme modrým tlačítkem OK. Funkce rozdělení plochy je pořád spuštěná. Obdobným způsobem budeme pokračovat s dalšími dvěma křivkami. To znamená, vybereme plochu, vypneme funkci výběr ploch a se stisknutou klávesou Shift vybereme křivku,
kterou chceme rozdělit plochu. Potvrdíme modrým tlačítkem OK. A poslední, vybereme křivku, zapneme funkci výběr ploch, vybereme plochu a my už můžeme použít zelené tlačítko OK a ukončit tak funkci rozdělení plochy. Tím vlastně vidíme, že spodní plocha je teď rozdělená na několik částí podle červených křivek. Tyto části budeme opět odděleně upravovat. Nyní budeme pokračovat v úpravách modelu. Takže vlastně upravíme jednotlivé části plochy, kterou jsme v předchozím kroku rozdělili. Zapneme se správce hladin. Po správci hladin už můžeme vypnout geometrii, kterou jsme používali k rozdělení spodní plochy, to je hladina 9. Necháme zobrazený jenom výsledný model, který budeme následně upravovat. První úprava se týká této výseče, kterou vlastně posuneme na úroveň této plochy. Opět pomocí funkce Push Pull vybereme plochu, kterou chceme upravit, uchopíme za šipku a kurzorem myši táhneme opět k nějakému bodu. Se zapnutou funkcí autokurzoru se přichytíme bodu plochy, kterou chceme použít. Potvrdíme modrým tlačítkem OK, funkce Push Pull je pořád spuštěná. Budeme pokračovat v dalších úpravách. Nyní vybereme tuto plochu a tu posuneme o 12 mm směrem dolů v tomto pohledu. Vyzvedáme hodnotu minus 12, potvrdíme Enter, znovu Enter. Potvrdíme modrým tlačítkem OK. A poslední operace bude posunutí těchto dvou ploch o 8 mm směrem dolů. Když vybereme první plochu, uchopíme za šipku, zadáme hodnotu minus 8, potvrdíme dvakrát Enter a modrým tlačítkem OK. A obdobným způsobem vybereme opačnou plochu, která má hodnotu minus 8 mm, potvrdíme dvakrát klávesem Enter a nyní už můžeme použít zelené tlačítko OK a ukončit funkci posunutí ploch. Tím máme hotový výsledný model.